Asi každá filozofie musí reagovat na svoji dobu, pokoušet se ji nějak vyjádřit, protože každá doba sebou přináší něco nového. A když bychom si představili, jak vypadal náš svět během třeba druhé světové války a těsně po ní, tak každému určitě dojde, že tady se muselo něco stát, tady bylo třeba vyjádřit tu vlastně hroznou a iracionální zkušenost války a holokaustu nějakým jiným, ne tradičním způsobem. A o tenhle ten výraz své doby se asi nejúspěšněji pokusili ti, kteří bývají označováni jako existencialisté. Jean-Paul Sartre, Albert Camus, nebo Gabriel Marcel, nebo v Německu třeba Karl Jaspers. Co bylo třeba? Bylo třeba nějak pochopit, že například osvícenská idea pokroku ve válce totálně zkrachovala. Tomu už nikdo nebude věřit. Ale zároveň taky bylo třeba vyjádřit zkušenost člověka, kterou tou válkou prošel a který byl nucen rozhodovat se v extrémních situacích, byl vystavován nebezpečí a začal si být vědom také své konečnosti. A tohle to všechno byla témata, kterých se chopil existencialismus. Ale protože to byl filozofický směr, tak to samozřejmě udělal svým způsobem. I když, a to je právě velmi zajímavé, existencialismus je filozofický směr, který se vyjadřoval nejenom filozofickými traktáty a dlouhými spisy a filozofickými systémy, ale také literaturou, románem, dramatem, literární formou. I to vlastně přispělo k tomu, že existencialismus skutečně byl ve své době možno považovat za velmi přiléhavý výraz své doby, protože tam už nešlo jenom o to vytvářet nějaké nové abstraktní pojmy. Tam už tomu pochopení té složité zkušenosti bylo třeba nejrůznějších výrazových prostředků, nejenom filozofického pojmu. Jean-Paul Sartre, který je asi nejslavnější a nejznámější, napsal knihu, kterou začal psát už za války a která nese název Bytí a nicota. To je zajímavý název. A ještě zajímavější je uvědomit si, co tam vlastně ta dvě slova znamenají, co zastupují. Bytí, to je třeba bytí kamene. Nicota, ta je na straně člověka. Ale proč? Kámen je takový, jaký je. Bude pořád kamenem a byl kamenem. S člověkem je to složitější. Člověk není, jak říká Sartre. A není proto, protože tím, čím je teď, tím nemusel být včera a nemusí tím být zítra. Člověk je tím, čím se učiní. Má svobodu jednání. Když o mně někdo řekne, si takový a takový, tak o mně nic neříká, protože já zítra mohu být jiný. Tohle vedlo třeba Sartra k takové zjednodušené formulaci filozofické, že v případě člověka existence předchází jeho podstatě. Pochopitelně, protože moje podstata je hotová teprve tehdy, když umřu. Ale to slovo nicota, to znamená ještě mnohem víc. Když se člověk sám nad sebou zamyslí, tak najednou si uvědomí, že má takovou zvláštní schopnost vidět věci, které nejsou. Například se podívám někam na kopec a řeknu, tamhle by mohl stát pěkný dům. Co tam vidím? Vidím, že tam ten dům není. To, že je člověk takhle zvláštním způsobem otevřen pro svobodu, že jeho existence není předem dána, to se taky promítá do jeho vztahu ke světu. Pro člověka svět není nějaká danost, kterou by nebylo možné změnit. Člověk je svobodný, vidí, co všechno by se mohlo stát a jedná. A jedná-li, no tak jedná samozřejmě ze svobody. Jenže, a tady právě přichází ta zkušenost války, která postavila člověka před jeho konečnost, a to
dost radikálním způsobem a krutým způsobem. Je třeba vzít do úvahy také to, že my, kteří se narodíme, tak nemůžeme rozhodovat o tom, jestli se narodíme tady, tehdy nebo někde jinde. Jsme prostě do světa, jak říkal německý myslitel Martin Heidegger, jsme do světa vrženi. Jsme svobodní a zároveň jsme vržení. A to činí člověka velmi problematickou a z jeho existence velmi obtížnou věc. Protože naše svoboda vlastně vždycky spočívá v tom, že musíme vyjednávat ze situací, ve které jsme se ocitli. Ale to neznamená, že ta situace nás nějak determinuje, že určuje. My musíme najít nějaký zvláštní způsob, jak se vyrovnat se svojí situací a vlastně svobodným způsobem ji překročit a vytvořit situaci novou. Tohle je věc lidského jednání, lidského života. Nějak to souvisí s lidskou svobodou, nějak to souvisí s tím, že člověk je aktivní bytost. Ale zároveň, a to zase byl takový slavný motiv Sartrova existencialismu, ta naše svoboda je vlastně pro nás do určité míry obrovské břemeno. Protože my, když se rozhodneme svobodně v dané situaci něco vykonat, tak to znamená, že celou odpovědnost za to jednání neseme my sami. A co horšího, my nejednáme nějakým arbitrérním způsobem, my víme, proč chceme jednat. A to potom znamená, že my neseme celou odpovědnost za to naše jednání, jako bychom tím naším jednáním dávali najevo všem ostatním, takhle musíte jednat i vy sami. A tahle ta obtížnost lidské existence vede člověka k tomu, že by chtěl být tak trochu kamenem a zároveň si podržet svoji svobodu.